Předávám slovo Gustovi Šulcovi, který vám o to jsme dráhy představí aktérky tohoto finálového běhu. No a po osmistovkách, po finálových osmistovkách, jdeme na finále na 300 metrů, nejdříve žákyně, potom žáci. A představíme si finálovou osmičku. Startovní listina na světelné tabuli a teď už si můžeme představit osmou dráhu Jitka Maršálková Sokol České Budějovice. Sedmé dráze to bude Markéta Burešová, Vysoké Mýto. Šesté dráze Kateřina Vilímová, je to 41,94. Pátá dráha Veronika Jokusidisová z Blanska, je to 41,64. Čtvrtá dráha Anna Cagašová, obhájkyně loňského prvenství a mistryně České republiky v hale, kde běžela 39,88. Třetí dráha a tam uvidíme Karolinu Mitanovou, Uherské Hradiště. Druhá dráha Veronika Hutárková, Olymp Brno. A v první dráze to bude Daniela Firstová se Stříbra. To je osmička finalistek na 300 metrů. Vše v pořádku odstartováno, tady je jasnou favoritkou obhájkyně loňského prvenství Anna Cagašová z Rýsku. Rekord mistrovství drží Nikola Bendová z roku 2014 časem 39.13 a český rekord z letošního roku Adela Novotná 38.61. Je teď už cílová rovinka a ve čtvrté dráze jasně v čele zatím Anna Cagašová s Vítkovískou a bude to zajímavý souboj. Vyrovnaný souboj a ve třetí dráze vítězí se 72 Karolina Mitanová a bohužel Anička Cagašová těsně před cílem upadla. Doufejme, že to všechno dopadne dobře. ...40.84 je neoficiální čas vítězky. Takže máme tady výsledky zvítězila Karolina Mitanová, Uherské Hradiště, 40.87. Těsně před Veronikou Jakusidisovou z Blanska, o setinku pomalejší, 40.88. Na třetím místě a bronz pro Brno Veronika Hutárková, Olymp Brno, 42.36. Čtvrtá Kateřina Vilímová, 42.71.